Vážení přátelé swingové muziky, rád bych vás pozval na koncert Pirate Swing Band Gala 2016. Je to koncert, ty koncerty budou tři, bude 28. listopadu, 2. prosince a 16. prosince a budu tam já, Tonia Graves a hlavně Jirka Ševčík. Takže neváhejte a přijďte, bude to paráda. Ahoj, dobrý den všem, já jsem Tonia Graves a já bych vás pozvala na výborný, super, super, mega, giga fun akce. Já i Ondřej Ruml, možná tam bude i ten Hurvinek párkrát, ale my budeme z Pirate Swing Band a přijdeme do vaší města a doufáme, že vám všem vidíme. Já budu mávat. Papa. Oh jo, počkej, nevíte kdy. Tak. Praze, máte nejvíc štěstí, protože přijdeme k vám 28.11. Tak Pardubice 2. prosince a den před moje narozeniny, tak jako nemusíte přinést kytky Hradec Králové, ale můžete 16. prosince a se těším na vás. Pa, pa.